jasně Klára, Ančí, Bára, Mančí, už nevím čí. To všechno byly holky z naší školky senzační. Je, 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 kde pak ty fajn holky jsou? A kde mají hračky svý, ty naše lásky tříletý? Další dívčí show ve škole Daniela, Michaela s Romanetou a taky Adriana, Mariana se Žanetou a hlavně prýma Radka, kamarádka, co všechno ví. Tyhle ty holky byly naše bílý školní dní. Je, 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 kde pak ty fajn holky jsou? A kde mají v žákovský naše lásky? Čau, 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 řekli jsme čau před školou. Táhlo nám na 15 a začalo další dívčí show. Na Gimplu Bezva Šárka, třída Klárka, Táňa jak sen. A taky jsem zajenka, v podkolenkách veselá jen. A všechny v sexy tričku, postavičku měli ham ham. No prostě prýma štace, inspirace k maturám. Je, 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 kde pak ty fajn holky jsou? A kde mají zacděný naše lásky vysněný? Černovlásky, žár i sen. V rytmu diska, z dálky, z blízka i v náručí. Přesto jsou stále holky z naší školky nejhezčí.